Já jsem Čína. Británie opouští Evropskou unii, aby získala demokracii, svobodu a právo na sebeurčení. A to je úžasná věc. Skutečně doufám, že Brexit povede k míru, prosperitě a přátelství s každým. Takže to je úžasný den. Jsem skutečně nadšený z toho, co se dneska děje. Odkud jste? Já jsem z Irska, z Dublinu. A taky doufám, že tenhle ten den jednou přijde i do Irska. A i když se trošku obávám, že to ještě tak brzo nebude, protože lidi by měli mít právo na sebeurčení, na svobodu. A mít právo na to nebýt součást jakési říše, která bere naše sebeurčení a naši svobodu. Takže je to úžasný den. Myslíte si, že je tady nějaká vůle v Irsku opustit Evropskou unii? A myslím si, že moc není. Hodně Irů je pro Evropskou unii a její výhody. Ale můžeme to změnit v budoucnosti. Možná. Ale teďko určitě většina Irů chce zůstat v Evropské unii. Ale já ne. Můžete mi ukázat ještě tu vaši vlajku? Irskou vlajku. Tohle je vlajka Irska. A tahle ta vlajka britská symbolizuje mír. A obě ty vlajky symbolizují mír mezi oběma zeměmi.